Od debaklu Plzne na Bajerne uplynuli iba 2 týždne a pre Viktorku je tu šanca na reparát. Bavorský veľkoklub tento raz vyzve doma a po posledných skúsenostiach to s cieľmi pre istotu nepreháňa. Prioritou bude predviesť lepší výkon ako v Allianz Aréne. Ten zápas v Mnichově sa nám vôbec nepovedl a v podstate musíme kromě výkonu Matuše Kozáčíka zlepšit všechno. Samozřejmě, oni tu ofenzivu mají výbornou, tam jsme prohráli 5-0, ale věřím, že doma to bude lepší. Dá se uspět proti každému, ale oni musí mít hrozně špatný den, aby se dalo uspět. Ale naopak, už to, který hraje proti ním, tak musí hrát extrémně dobře. Ty kvality jsou úplně nikde jinde. My prostě se s nimi nemůžeme vůbec srovnávat. Ale pokusit se jim to trošičku zavařit taky, aspoň ať to mají složitý, ať to neodehrají v suchým triku, ať se taky trošku zapotí u toho. Určitě i trošku možná rozestavení bude trošku ofenzivnější než v Mnichově. My prostě s Mnichovem nemáme co ztratit a určitě budeme chtět spíš v tom domácím prostředí hrát to, na co máme, ale samozřejmě je otázka, jestli to na to bude stačit. Ale budeme chtít určitě hrát aktivněji než Mnichově. Pokud CSKA v souběžně hraném utkání nevyhraje v Manchesteru a Bayern porazí Plzeň, zajistí si s předstihem postup do osmifinále. A navíc by to pro něj bylo 9. vítězství v Lize mistrů v řadě za sebou, čímž by vyrovnal rekord, který zatím drží Barcelona. Zítřejší zápas je pro nás samozřejmě hodně důležitý, protože čím dříve se probojujeme do vyřazovací fáze, tím lépe. Takže chceme 3 body. Mít rekord je pokaždé něco zvláštního, takže vždycky, když je šance nějaký překonat, tak by se o ní měl člověk pokusit, takže i kvůli tomu budeme chtít zítra vyhrát. Jak Bayern, tak ani Viktoria nemohou do zápasu nastoupit v plné síle. Arjen Robben s týmem do Plzně ani nepřijel a šance, že by nastoupil David Limberský, jsou podle trenéra Vrby zhruba 2%.